Já už ne. Ještě pořád jsou dva, ne? Už jenom tři? To už je poslední ten frajer proti němu. Mám ho! Nice! Jsme to vyhráli, brácho! Jak rozhodnem konec? Myslím, že to je jasný. Sorry, já jsem ještě nevyhrál. Já jsem teďka fakt nasranej. Já jsem teďka normálně, jsem teďka ve svém nitru, jsem teď legitimně nasranej.